partnerem 15. ročníku RetailConu byla společnost Rondo. Proč vy jste byli partnerem RetailConu? Tak my jsme chtěli předvíst úplně nový koncept, jak se dělá věrnost. My využíváme nástroje, který se jmenuje gamifikace. A v podstatě všechno funguje tak, že naši účastníci nebo naši uživatelé vyhrávají výhry za mnoho milionů každý rok. A dneska tady vlastně jsme to předvedli v takovém jako offlineovějším režimu a ukázalo se, že vlastně jenom za ten dnešní den sem k našemu stánku přišlo přes 150 lidí, což podle mého názoru potvrzuje, že ten koncept je opravdu zajímavý. Já děkuji mnohokrát a budu držet palce i na příští rok. Taky vám moc děkuju, budu se těšit.